Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Lenka Hermanová a Matteo De Carli. Paní Lenka Hermanová a pan Matteo De Carli jsou partnerská dvojice, která provozuje restauraci, ale pan Matteo De Carli s dovolením je hvězdou. Je to michelinský kuchař, že jo? Ano. A vy jste byla zase manažerskou hvězdou a jste pořád manažerskou hvězdou. Snažím se o to. Snažíte se o to? Projezdili jste půl světa, můžete to tak namátkou jenom proletět? Kde všude jste? Jako sem jste přišli ze Spojených států, že? Přesně tak. Z New Yorku. Z New Yorku. A pan Matteo, mluvíte česky trošku? Trok. To stačí. Jo, tady nám přivezli, budeme papat. Tak tady jste byli, než jste přišli do Čech? Tam byl Matteo, než jsme přišli do Čech. Matteo. Mm-hmm. A to je taková nějaká příslavná, tam chodí slavný, jo? Tam chodí hodně celebrity americký. Americký celebrity. No. A pak jste přišli v roce 2012, nebo kdy, do Česka. Vy jste teda vedla jako manažerka pětivězdičkový hotely, prý, jo? Malý butikový 60-pokojový hotýlek na Manhattanu. Jo. Mm-hmm. No a jak jste se rozhodli, proč jste se rozhodli zrovna sem? To byla krize, že jo, v té době, nebo to začala. Jak vás napadlo jít zrovna sem? Tak my jsme vždycky pokukávali, chtěli jsme si otevřít něco svýho. Svůj podnik. Mm. Aha. A tak byla šance. V Americe to trošku složitější s vízama. Jo. V Itálii to byla ještě horší krize a italská restaurace v Itálii taky není zvláštního. Aha. Tady jsme měli zázemí trochu, takže to nám no taky pomohlo. A dneska máte slavnou restauraci pražskou, pověstnou přinejmenším. Mhm. Jo. No dobře, a co teda by Matteo dneska uvařil? Risotto. Risotto, to rád slyším. Já mu můžu ukázat tohle, jestli to zná. Zná to Matteo. Taková prasečinka japonská. Tohle je strašný, obzvlášť. No, tohle je obzvlášť strašný, to je takový... Taky mě to nějak bytostně vzdálený už tím designem, že jo? Ta barva už, jo? Ta barva, no. Takový brčál, jako. Člověk má pocit, že jí nějaký chaluhy nebo co. Nějak mě to jako... Nic proti tomu, tady ty lentilky, to celá šlo, ale není to, to tamhle vypadá nadějně. A risotto tak já jsem do toho skočil. Panu Carlimu, tak to bude jaký risotto? Parmezán risotto a olub a čokoláda s omáčka. S čokoládovou omáčku? Trochu čokolády. Trochu čokolády. No, to je krásný. A budeme to papat, jo? No tak to můžeme rozpoutat. A jestli budete tak hodná, paní Lenko, ano. Budete s námi, protože vy jste u té kuchyně pořád, ne? Stejně. Jo, tak koukám na to takhle. No tak a vy řídíte ten podnik jako manažersky, jo? Uh-huh. A k tomu ještě se trošku staráte o kuchyni, ne? O kuchyni se stará Matteo, do toho mu nemůžu. No ne, ale myslím jako, že tak do toho vidíte, že už tomu rozumíte. Tak to asi trochu, jo. Cibule. Cibule. Pozor, co to? To jsou nějaký zvláštní? Tohle je holub. Holub. Holub, ale takový zvláštní nějaký. Odkud je ten holub? Kdové? Prové. Staroma. Jo. Jo, jo, cítí týnským chrámem malinko. Tak. Tak. První. Cibule. A vy máte nějakou dobrou konvici? No. To je nový. To je nový? Jo, to jsou na stupně přímo. 89. Jo, takhle, že si určím na kolik. Aha. Tohle je takový starší model. To je klasik to. No. Dobře, a tak to bude holub. Tohle. Cibule. Cibule. Risotto, rýže. Že? Jo. To je italská rýže. Ano, carnaroli. Jaká? Carnaroli. Carnaroli, aha.
profil. To je důležitý karnaroli? Co to znamená karnaroli? To je ten druh té rýže. No to vím, ale jako... Krátkozrná je to důležitý, protože ta dělá taky takovou tu krémovost toho risotta. Jo, já vím co. A ta jiná to nedělá, jo? Nebo míň? Ještě jsou různý druhy taky, ale Matteo nejvíc vaří z téhle karnaroli. Mm-hmm. Má rád tuhle. Bílé víno. Bílé víno, italské. Ano. Mm-hmm. Odkud? Z jižních svahů? Bílé víno. Čili sklenice. Ano. Takže na zdraví. Já. Salut. Salut. Na zdraví. Já to jim dám do risotta. Salut. No, to je kultura, co? Byla na zemi. Cože? Já už bych byla na zemi opila. Ale nebyla. O, to je dobrý, no. A prosím, trochu míchat. No, tak míchejte. Jo, já mám míchat. Já pracovat? Já nesnáším míchání. Pozor, pozor. Já to musel dělat jako malej. Co? Doprava. Dvakrát doprava. No. Jedenkrát doleva. Jo, buzeračky. To je jak doma. Systéma. O systéma, to se jako je. Že to je jak doma, no. To bylo taky tyhle buzeračky vždycky. Je lepší do restaurace rovnou. No. Tak dvakrát a dvakrát, jedno. Dvakrát. Protože to by bylo cítit, že jo? No určitě. Ještě, no. Ještě? No, když jo. No, takže budu míchat. No. Jak dlouho to budu dělat asi? Tak 18 minut se dělá risotto asi. Já budu 18 minut. Ano. Jak je pobavený. 18 minut, to tady nevydržím. Já to za vás vemu, jestli chcete. Teď jsem zapomněl, kolikrát jsem jel doprava. Tak pojedu chvíli doleva, no. Tak, tohle je ten holub. Mm-hmm. Ano. Jo. Můžu si čuchnout k němu, tak jenom můžu? Jo. Jo, já jenom, jestli není od vejfuku nebo něco. No, míchám. On ještě trošku... To nevařím taky. Ne. Prosím vás, a vy máte na starosti tu restauraci jako s tím řízením toho všeho provozu, jo? Mm-hmm. A jak to jde v Česku? Myslím, jde to. No ne, tak ale byla jste zvyklá to dělat v Americe a v Dubaji jste byli. Kde jste ještě byli? My jsme se poznali v Irsku. V Irsku? V Irsku jsme dělali pár let, pak v Dubaji. Jste se poznali v nějakém podniku? Tam jsme dělali v hotelu. Mm-hmm. Aha. Teď se nám to tady rozjíždí, ale trošku. A ty holuby děláte i v té restauraci? Taky. Taky, jo? Podle sezóny, jo? Podle sezóny. No, no a když porovnáte hosty, náročnost tady a po světě, tak co byste tak řekla? Já si myslím, že si to podobný hodně. Jo? No, jsou náročnější nebo stejný? Stejně náročný. Stejně náročný. Teďka je to... Oni jsou, bych řekl, v Praze čím dál náročnější. Je to právě, jsem chtěla říct, že to všichni si myslí, že tomu hodně rozumějí, ono je hodně takových těch vařících pořadů. No, no, my to taky tady děláme, no. Jo, takže tomu rozumějí. Tomu všichni rozumějí, pak vám píšou ty recenze různý, jako vám do jo, divadla. Všechno se hodnotí. A TripAdvisor a hvězdičky, no. A dali byste si to znova. Přesně. Ale to má vliv na to, že jo? Fotky posílaj si. Fotky, no. A to má vliv, že jo? Má. No. To jsem si myslel. Lidi vůbec než si objednají teďka, to trvá strašně dlouho, protože nejdřív vytáhnou telefony, všechno si když přijdou. Pak dělá přímý přenos, no, že už tam je. Přesně tak, už je tam. Pak fotí jídlo. Jídlo jim chladné. Oni ho fotí, taky přímý přenos. Přímý přenos, že jdou jíst. Mezi tím to mají studený, pak se stěžují, že je to studený. A všimli jste si, jak se tváří, když se fotí na ty Instagram? Jak se všichni, ne, oni se všichni naučili. Jo. Jakože jsou rozhářeni, ale je to takový falešný. No tak já jsem tady vlastně takový zdarma třetí, jako.
Jak to vypadá? 4 minut. Dobrý. Já dostal tu nejnudnější. 4. Já dostal tu nejnudnější práci. Ale to je strašně důležitý tohle. Já vím, to se vždycky říká otrokům. Záleží na tom, jak ten kámen neseš. No. Aby jako dostali motivaci, proč dělej. Jako mě na to nenachytáte, ještě mi to kouří do ksichtu. Teď já mám, víte co, měž to tak je to, tak já se tak jako přizasytím trošku, nemáte to? Olkněte si víno, to pomáhá. Já se si loknul, no ale já pak už nemám takovou chuť na jídlo, jako když jsem čistě vyhladověl, já když tak nemusím vařit, mám pocit, že jsem to dělal já. Tak se tím tak trošku jako zasytím těma pádama. Co? Doleva? Jo, vy jste udavačka taková. To tady má jaký ohromnou tradici. Doleva, jo. Jako vy myslíte, že to budete jíst? Nebojte. OK, tohle je dobrý. Tohle je dobrý, jo. Tak já. No, mě bolí ta ruka. Ano. A. Parmezán. Parmezán. No. A maslo. Maslo. A prosím, pomoc na krajet tohle. Pro tebe. Tímhle, jo? Malý. Na gači, my jsme si mohli dát. Tu hru my jsme si mohli dát. Tohle a tohle. Jak tohle, tohle? Můžu použít? Malý tak je dobrý. A. No přece to nebudu dělat tímhle. OK. To bych si zaprasil bandy, ale... Já myslím, že to seká. OK. No ne, ne, ale proč to má tvar sekirky? Jakože to je ostrý, jo. Jo, perfektně. Jo, to je ostrý. Oh. To mě baví, jak je to ostrý. To je dobře ostrý. No, čili já budu do noci krájet. Tak. A tohle je co? Kapusta. Kapusta. Můžu taky? Malý kapusta. Můžu taky? Ružičku, ružičku. Přesně tak. Tak. A je to. Tak Naomi, chcete? No ano. Tak prosím, Naomi. My se tady podělíme. Tak. No, děkuji moc. Díky. No a vy jste nevařili a přitom máte žračku, že jo? Krásný, ne? Hmm. Já si když tak jenom ochutnám. A víte co, já to udělám klasicky. Jo, děkuji. Máte tu mobil, Naomi? Nemám. Ježíš, já si nemůžu dělat selfiečko. No, taky jsem si říkala právě. No. Co? Taky jsem si říkala, že to je škoda jíst, když se to nevyfotíme. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. V Japonsku se taky takhle přeje. Itadaki mas. To je jako, že se do toho pouštíme. To není jako, že dobrou chuť, ale jako, tak jdeme na to. Jdeme na to. A jakže to je? Itadaki mas. Itadaki mas. I tady také mas. Bon appetito. Jo, ale... Excellent. Ale musím říct, že to je opravdu excelentní a... Co tady proti těm zeleným prasárnička? Jsme si dali jako před krm trávu a teď máme teprve. Filipe. Je to úžasný. Že jo? Mhm. Jste dostali tady. A je nám potěšení. Díky tady Mateo de Carli a Lence Hermanovi. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.